Otevíráme dveře schopným lidem. Vítejte v softwarové společnosti JKR. Vytváříme podnikové informační systémy. Tady to začíná, náš vývoj. Programátoři, analytici, testeři, připojte se. Tvořte v týmu expertů, tvořte s námi. Realizujte se v programovacím prostředí C#.net. Co si vyvineme, to si také prodáme. Obchodníci, hlaste se! O naše uživatele pečuje oddělení servisu a podpory. Konzultanté jsou připraveni zodpovědět každý klientův dotaz, splnit jeho požadavky, poradit a podpořit. Baví tě ekonomika a účetnictví? Staň se jedním z nás. Staň se konzultantem. Přijďte se s námi seznámit. Pracujte a tvořte v JKR.